Ahoj, vítám vás u Rozkecána, klasické vás zdraví, úderná dvojice, Vilko a Práža, ahoj. Ahoj, ahoj. No a dneska se budeme klasicky bavit o tom, co se stalo tenhle týden, ale ještě než začneme, tak máme akci 15% slevu na fotbalový merch, fotbal netradičně, fotbal nebo já, hodně fotbalu, málo triček. Takže v popisku máte odkaz na merch. Myslím si, že tam ani není potřeba zadávat žádný kód, že je tam teďka nastavená 15% sleva, takže kdo budete chtít a kdo nás chcete podpořit, koho baví podcasty a tak dále, tak určitě budeme rádi, když se na to podíváte a koupíte si jedno tričko i pro vás. No a Vilko, pojď nám říct, co dneska budeme probírat za témata. Pojďme se pozrieť na 12 klasických futbalových tém, keďže tyto slova tu padly dost často. Budeme rozoberať klasického Artetu, ďalej Lingarda a jeho budúcnosť, či už United, vo West Hame, možno nejaké výmeny môžeme, alebo v Reále samozrejme. Ďalej nejakú budúcnosť Sabicera, Antonio Conteho, pardon, Aguero, Guardiola, Manchester City, Portugalsko, ktoré prišlo o krídelníka, ktorý nestihne ani euro, uvidíme o koho ide. Ďalej El Clásico, nejaké najhodnotnejšie futbalové kluby, West Bromwich Albion a Big Sam Allardyce, ktorý proste dáva šupy, dáva bomby a snaží sa zachrániť. Jungmin Son, Usman Dembele a kto vie, kde všade ešte zamierime. Takže poďme na toho Mikela, čo nám chce borec povedať. OK. Arteta, být v pohárové Evropě je naše povinnost. Není to tlak, je to naše povinnost. Řekl Arteta ke snaze zajistit si pro příští sezonu účast v pohárech. Klub, který reprezentujeme, má vysoké požadavky a tohle je minimální cíl, který musíme splnit, protože tohle se od nás chce. Arteta ztrácí v tabulce 7 bodů na městského rivala Tottenham, jenž drží poslední pohárovou 6. příčku. A i když existují příklady, kdy sezóna bez evropských soutěží týmu z dlouhodobého hlediska pomohla, Arteta by to za výhodu nepovažoval. Raději bych byl v Evropě. S tím, že vlastně první zápas Evropské ligy, která pokud by ji vyhráli, tak by to vlastně dostalo do Ligy mistrů a Willian by byl blíž svému cíli, tak remízovali 1-1 ze Slaví. Takže to se jim zase trošku Evropa vzdálila. Samozřejmě má ještě k dispozici odvetu, tam se to rozhodne a uvidíme, jo? Ale tímhle se jim to trochu vzdálilo. Co ty a Arsenal v pohárové Evropě? Hodně vzdálilo a podle mě tam Arsenal nebude. Za mě, aj keby postupili cez Slávku, prostě v semifinále, OK, možno nemají až tak náročného supera. Tam je, myslím, ty vole, kto tam vlastně je? Já nevím, jaká je ta jejich strana, ale myslím, že tam je Řím. Kokosano, vypadlo mi to, ale myslím si, že tam nie je nikto až taký náročný, aspoň sa mi to teda tak zdá. Není, no. Ale aj tak vo finále budú podľa všetkého asi čeliť Manchester United, respektíve očakáva sa to, že by tam United mohli byť. Nemyslím si, že Arsenal má na to poraziť United, hoci ich tejto sezóne raz porazili, ale celkovo neverím Arsenalu, hoci aj postupia cez Slávku, pôjdu do finále, tak neverím, že tú Európsku ligu vyhrajú. To je dôležité, čo sa týka ligy, tam šanca na to ísť do Európskej ligy podľa mňa nie je, aj keď sa to ešte môže poposúvať v rámci pohárov rôznych víťazov. Vieme, že ak by vyhral Carabao Cup Manchester City, tak myslím, že Manchester City práve, tak myslím, že jedna priečka vznikne na základe umiestnenia, nie? Alebo nejak tak sa tam posúva. Ale aj tak si nemyslím, že Arsenal sa tam dostane, veď aktuálne sú na koľkom, nejakom 10. mieste? Momentálne sú 9. s tým, že na Tottenham stráci 4 body. 7 kol dokonca, to není tak moc, no. Ako nie, no, ale... Ale je pred nima ešte Everton, že jo, ktorej má 48 bodů, to je o 3 body více k Arsenal a zápas k dobru. Takže by pravdepodobne přeskočí i Tottenham, no. Ako popravde vôbec im neverím. Taky ne, no, akože tam proste ty týmy sú lepší, ať je to Everton, ja neviem, jaký by museli skončiť, jestli im stačí 8. nebo jestli musí byť 7. Vidím to tak, že budú účastníkom tej konfederačnej ligy, ktorá má začať od ďalšieho roka, ak sa nemýlim. Tak budú aspoň v Európe, no. Budú v Európe, ale celkovo ma to baví, že s Arsenalom, ako teraz fanúšikovia Arsenalu sú takí trošku nadržaní, ak to mám, alebo ako povedať, že sa začalo písať, že Hakimi má ísť do Arsenalu, tak si vravím, ty vole, prečo by tam chlap išiel? What the fuck? No, seriózne sa to rieši na webu, že Hakimi a Arsenal, vravím si, akože okay, to, že ho možno Inter predá, ako je to možné, že tie finančné problémy ich tomu akože
Dovedu, ale ty vole, prečo by si bral Arsenal? Veď to by musel odmietnúť 15 klubov a ešte aj tú Aston Villa z Newcastle možno, aby išiel do Arsenalu, chápeš? Jako to by bol úplnej šílenec, to je podľa mňa ako úplne nereálny. Vy ti ho by chtiel úplne ako každý, každý jo? Každý úplne by ho každý, chcel. Kámo. Tam každý ako v Bayernu třeba, kde by byl, kámo. Puh. Kokos, jako. A to bylo jako hodně ofenzívne. No kámo, ale byl by tam brutální, jakože, že jo. Například jakoby v tom Bayernu, ale těch klubů jako je víc, že jo. Ale myslíš, že by v Bayernu mohl hrát s Fonzím na té jedné straně? Jo, no na jedný ne, ale každý na svojí. No. Ale chápeš, jako myslíš, že by mohl, za mě asi někam. Jo, já si myslím, že to není problém. Vzhledem k tomu, že máš i uprostřed prostě toho Kimicha s Goreckou, který jako nejsou úplně extra ofenzivní, tak proč ne? Ale máš tam dvou hráčů iba. Že Liverpool hraje takto s ofenzivními backmi, ale má tam trojicu bojovníků. Vím, no. Vím, no, ale ne, za mě je to možný, jako no. A hlavně Hakimi to neznamená, že neumí bránit, tak on je ofenzivní, ale on umí bránit, jenom samozřejmě je dobrý i směrem dopředu, ale víš co, Borcovi už taky není 18, víš, že už je vyspělejší směrem dozadu, za mě by to nebyl problém, samozřejmě by nemohl lítat tak jako v Interu, když hraje wingbacka, to je ale nemyslím si, že by to měl být jako problém prostě. No, no lebo Vinter má za sebou jednak škrinku a jednak tam má ještě na pravej straně nějakého záložníka, či už Barelu, Gagliardiniho, alebo kohokoľvek, je to jedno. Je tam ještě aj defenzívny Brozo, čiže on tam má jako za sebou dost velký kauer, no. Jo. Když to v Bayerni by mal za sebou maximálně Kimicha, ty stopéry jsou tiež, jaký jsou, že možno by to horelo trošku až moc. Viděli jsme obranu Bayernu. Uvidíme to možno aj dneska v zápase proti PSG, čiže vychádza to asi trošku neskôr, ale videli sme to hlavne v prvom zápase, že tá obrana Bayernu bola akože hodne tragická. Jo. Hele, akoby jo, na druhou stranu Fonzi to zvládá a zvládá to díky tomu, že je extrémne rýchly. To je pravda. A to je přesně i to Hakimi, že taky, že on by ty návraty měl brutální, protože taky extrémně rychle. Mm. A v Dortmundě to jako dokázal, veď hrál právě so Sančom na jedné straně a nějak to fungovalo. Přesně tak. Čiže Bayern určitě, myslím si, že týmy jako z Anglicka tiež by sa mohli ozvať, prečo nie, samozrejme nie ten Arsenal, ale nejaké iné týmy. A kto ešte vlastne? Barca. Ale tam je Dest, ako no, ale tam je Dest a stále majú predkupné právo na Emersona Royala z Realu Betis, 8 miliónov, hodne zaujímavý futbalista, tam asi Barca nie, návrat do Realu. To je zbytečný, podľa mňa. Jedine, že by šiel hrať levýho beka, no. Ale jako to je, proč by ho kupovali zpátky do Realu, to by nedávalo vůbec smysl. Jakože víš, že to by bylo úplně out podle mě. Tak možno se zbaví Odriozolu, Vázquezovi končí kontrakt, Carvajal zraněný. A on ti nepůjde na lávku, teď kvůli tomu odešel Hakimi. To je pravda, to je pravda, no. On odešel kvůli tomu, že nechtěl být na lávce, že jo, takže prostě tam pojde do Péže prostě. Kámo, do Paříže Hakimi, Má obrovská posila. Jako. No, ale určitě nepojde do Arsenalu, který v Lige majstrov na 90% podle mě nebude. A jak je ta šance cez Evropskou ligu, tam ještě možno je. Jako je tam. A nutno říct, že tady není téma Arsenal Slavie první zápas, tak Arsenal byl jasně lepší. Jako. Ty jsi ten zápas asi neviděl. Já jsem pozeral Granadu a United, ale čítal jsem to, že Arsenal byl jasně lepší, ale že to byl prostě nejhorší zápas Slavie za nějakou dlhou dobu. Jo, otázka, či to byl nejhorší zápas, alebo prostě ten Arsenal je přece jen trošičku už na jiné úrovni. Hoci no, se jim nedarí. To si nemyslím, protože já si, jako za mě to nebylo, že Arsenal by byl jinde, ale Slavia extrémně moc kazila, ale fakt hodně. Takže já si myslím, že na ně dolehl ten tlak. To byl můj point, co jsem si psal i s klukama, co tam jako nejeli, tak taky mě psali to stejný, že prostě úplně nepoznávali. Že to bylo fakt tím tlakem. Jednak Arsenal má prostě obrovský jméno, to je jedna věc. A druhá, že je to čtvrtfinále Evropské ligy, už vlastně seš semifinále, pak už je skoro finále, už skoro vyhráváš tady Evropskou ligu, že jo, už je fakt jako jednak, že to je čtvrtfinále a druhá věc, že je to Arsenal, který je jako velký klub oproti Leicesteru, přestože Leicester má jakože lepší tým, tak, nebo momentálně jsou silnější,
tak ten Arsenal má prostě jako jiný zvuk, no, takže je to tam v tomhle. Ale zas na druhou stranu, keď si vzpomeneme, tak Slavia hrála zápasy proti Barse, Dortmundu, Interu hrála, a podobně. Jenomže to byla skupinová fáze a tam neměli co ztratit. Přesně, to jsem chtěl přesně ještě jako tím dále dodat, že to byla prostě Liga majstrov, užili jsme si to, aj keby tam vlastně nič neuhrali, tak by jim to mohlo být jedno, zanechali tam aj tak pozitivní stopu, ale išli tam vysloveně jakože jako outsideri, zahrať si proti velkým týmom a uvidíme, že čo. Ale toto už je také, že ty kokso, ako Arsenal možno nemáš takú formu, stále to Arsenal, ty vole, tí hráči okolo teba tam lietajú, pozeráš na nich, ty vole, tí Lacazetovia a všetci tí ostatní. A už predsa sa o niečo hraje, že už to nie je také, no tak poďme si užiť zápas proti Messimu, vieš, už to je no, také, práve. Že ty vole, máme na to ich možno aj poraziť, ale ty vole, už tlak, už to je stres, nervy. No práve, a za mne šli možná do toho zápasu i ako favoriti, ako částečne, pretože v momente, kdy proste vyřadil Leicester, ktorý je lepší. Tak za mě jako nevím, podle mě jestli to byly skoro očekávání českých fanoušiků a ne nějaké světové očekávání, povedal by som. Světový ne, ale v Čechách tomu, já třeba jsem jakože jim věřil, že porazí ten Arsenal. A ne tak jakože bych doufal, ale že jsem si tak nějak říkal, tyve, když sundali ten Leicester, který tam fakt byl ve fůlce a byl jako fakt jako hodně dobrý, tak proč by nemohli porazit ten Arsenal, který prostě není tak silný jako Leicester v posledních letech? No jasné. To tak dává jakože logiku, no, len... Právě, ale prostě zápas tam je bylo, jiný, to, no. Bylo to tam i správě, no, skrz ten tlak to nebylo jako nic jednoduchýho, no. A netreba zabudat na Arsenal, pre kterých je to těž prostě, to nie, že tam idú nenamotivovaně, dajme tomu možná taký Manchester United, keby hrál proti Slávii, tak oni už majú Európsku ligu, ako Ligu majstrov, takmer istú do ďalšej sezóny, tam už by to museli jakože riadne pokašlať. A možno by už šli do toho zápasu taký, že no, tak akože je to iba Slavia, tak bude nám stačiť 70% a vyhráme. Možno by ostali trošku šokovaní, že to tak nie je. Jo. Ale predsa len, aj keď tú Európsku ligu vyhrajú, čo ju vyhrať chcú, tak stále je to iba Európska liga pre United a pre všetkých fanúšikov. Ale proste dôležitá je tá Liga majstrov. Ale zase Arsenal, pre nich je to hlavné. Oni už sa môžu na celú Premier League vykašľať, čiže aj oni idú extrémne namotivovaní. A jedno, či je to Slavia alebo niekto iný, proste oni to musia sfúknúť všetkých, aby vyhrali a boli v Lige majstrov. Takže aj Arsenal tam ide brutálne, ale fakt brutálne namotivovaný. Takže souhlasím. No. Uvidíme. A hlavne videli, víš, že už sundali dva ostrovní týmy. Sundali Leicester, sundali OK Rangers, tak Rangers ako nemá takový zvuk, ale i tak bola to první prohra Rangers v sezóne, že jo? No jasné, že keby prešli cez nejaké Karabagy a Baku a podobne, tak by to nikto ešte neriešil veľmi. Práve, ale ako náhle už porazíš Leicester a Rangers, tak už si taký, že fú, že je to hukot. Jo, souhlas. A jedna vec, co sa mi líbila, to som zachytil na netu. Neviem, jestli to stoprtno, asi je to, pretože to říkal ako tvrdík. Tak Leno plus kapitán Arsenálu. To byl asi, kdo byl kurva v tom zápase kapitán, no to je jedno, prostě golman plus kapitán, asi jo, plus golman plus kapitán plus golman, tak před zápasem přišli za Kolářem a vlastně mu vyjádřili jako podporu po tom zranění, co se mu stala proti Rangers, ještě před zápasem, tak mu vlastně za ním došli před zápasem a vyjádřili mu podporu s tím, že se nemusí v zápase bát, že by se mu něco stalo. Což sám Kolář jako potvrdil tohle, že se to jako stalo. Nebo respektive od něj to jako vzešlo. Takže krásný gesto od Arsenalu a vidět, že jako minimálně z tohle pohledu je to jako pořád velký klub. No. Určitě ano. The Athletic and Sky Sports. Budeme svědkami výměny Lingarda za Declana Ricea. Klub z Old Traffordu hľadá už dlhšiu dobu novú akvizíciu na post defenzívneho záložníka na Zanemaniu Matiťa, už som sa domotal, ktorý v auguste oslaví 33. narodeniny, to je škandál. Sústreca, Samuel. Jednou z možností na vylepšenie kádra je angažovanie Declana Ricea, ktorý posledné dve sezóny dokazuje svoje schopnosti v kádri kladivárov. The Athletic píše, že niektorí Angličania z týmu Oleho Gunnara Solskjaera sa mali s Riceom rozprávať o možnom príchode do Manchester United počas reprezentačnej prestávky v reprezentácii Albionu. Z uvedeného vyplýva, že malo ísť o Marcusa Rashforda, Luka Shawa či Harryho Maguirea. Datatik ďalej informuje, že k možnému tradu s doplatkom za Ricea by mohla napomôcť súčasná forma Jesseho Lingarda, ktorý je na hosťovaní vo West Hame práve z Manchesteru. Londýnčania si nevyjednali opciu o kúpe a po vyše dvoch mesiacoch to asi aj ľutujú. Lingard totiž uchvátil futbalový svet 8 gólmi a 3 asistenciami v 9 stretnutiach za celok Davida Moesa.
Podľa Sky Sports urobí West Ham hocičo, aby 28-ročného ofenzívneho futbalistu udržal v hlavnom meste Anglicka aj pre nasledujúcu sezónu. Tých 8 gólov a 3 asistencie sú aktuálne? Asi áno. 4 asistence má. 4 asistencie. A počkej, kolik je tam... 3 jo, napísané. Jo, 8 plus 4 má, no. OK, takže má Lingard 8 plus 4. My sme si to pred rozkecánom pozerali, že vlastne Jesse Lingard je v tomto kalendárnom roku 23. najproduktívnejší futbalista. Samozrejme, tých 12 bodových je tam trošku viacej, ale čo je možno také viac zaujímavé, je to, že čo sa týka Angličanov, respektíve hráčov hrajúcich v anglickej Premier League, tak je pred ním iba Gundogan, ktorý má rovnaký počet kanadských bodov, akurát má viacej gólov, má 10 plus 2. A ďalej je pred ním už iba Harry Kane, ktorý má 10 plus 4. Všetci ostatní futbalisti sú už proste iba borci hrajúci, iba. Sú borci hrajúci v Taliansku, Nemecku, Francúzsku a proste sú pred ním hráči ako Ronaldo, Messi, André Silva, Lewandowski, Haaland, Suárez, Tommy Miller, Lautaro Martinez, Insigne, Karim Benzema, Mbappé a v takejto spoločnosti Jesse Lingard. Tam Mbappé je myslím za ním dokonca. Rovnako má, o gol viac, ale Mbappé. Má 9 plus 3. Okay. Čiže takíto borci sú pred Jesseim, ale ako vravím, v Premier League iba on a Gundo a vlastne Harry Kane, ktorý je vyslovene najlepší. Kámo, proste predstav si, že Lingard je v roce 2021 produktivnější než Kevin De Bruyne nebo Bruno Fernandes, dva jeho největší konkurenti na stejném postu. Jo, asi tak. To je jako proste, to myslím si, že vypovídá úplne za všechno. Uvidíme, ako sa to vyvrbí, či ho West Ham kúpi. Určite ľutujú výkupku. Otázka, že možno aj Manchester tú výkupku ani nechcel dávať, ťažko povedať. Pretože on Solskjaer sa vyjadroval, že s ním rátajú. Na druhú stranu to môžu byť len také keci. Ale možno tak aj tajne dúfali, že ty vole, čo keď sa chytí, je to Angličan a cenovka bude vysoká. Je to tak? Jak říkali lidi, co sa starajú o sociálnych sítě West Hamu na poslední fotce. Je to proste bowler. To bolo před zápasem. No jasný, před zápasem West Hamu. Tam, i to bylo ještě předtím, než nevím, s kým teďka hráli, s Leicesterem hráli. Tak před zápasem přidávali fotku na Instagram a tam byl jenom Lingard jak žongle a u toho bowler. A potom 1 plus 1 se skončil. Nebo 1 plus 2, nebo já nevím, jak co tam přesně. 1 plus 1 myslím, že to měl. Bože. Prostě sundal Leicester, vole. Ale co týká... Čo týka tej výmeny, tak akože brali by sme to všetkými desiatimi, aspoň teda ja. Ja osobne Lingarda už v United nechcem, hoci má formu, akú má. Ja mu už proste neverím po tých rokoch, že proste podľa mňa sa vráti do United a bolo by to tam, kde to aj skončilo v United, čiže ja ho fakt už nechcem. A myslím si, že na tom poste máme Bruna, hráme 4-2-3-1. Lingardovi za mňa sedí skôr ten post 3-4-1-2, tá jednotka. Tam je podľa mňa vynikajúci, tam je žiarel pod Mourinhom, respektíve možno ako ten second striker, tam by mu to možno tiež išlo. My takto nehráme, na krídle ho vidieť nechcem, tam podľa mňa na to nemá, na pravom krídle tiež nie. Čiže ja osobne Lingarda nechcem, trade za Declana Rice by mi dával zmysel, keďže my defenzívneho záložníka nemáme. Máme tam iba Matiča, ktorý už stárne, odohrá 15-20 zápasov za sezónu a bude to dostačujúce pre neho. A myslím si, že aj on s tým už nejako ráta, ale keď hráme 4-2-3-1, tak ako náhle by Pogba ostal, čo mu samozrejme neverím, tak potrebujeme tam hráča, ktorý dokáže prihrávať, dokáže loptu podržať a celkom má aj nejakú prihrávku, aspoň nejakú relatívne dobrú a vedľa neho by mohol hrať, dajme tomu, niekto taký, že tvorivejší alebo tak. Proste potrebujeme holding midfieldera, ako náhle Pogba odíde. To by mohlo byť práve Declan, vedľa ktorého by tam niekto behal. No a ako náhle Pogba ostane, že by chcel ostať, tak zase nemyslím, že Declan je vyslovene povinnosť a kľudne vedľa Pogbu môže byť nejaký búrač, hráč. Čiže nejaká úplne iná typologická šeska, pretože Pogba to tam vystará. Takže závisí to podľa mňa všetko aj od toho, že ako sa to bude vyvíjať v Manchestri, ale akože všeobecne teraz, keby ste mi dali že ponuka, že 30 doplatí United a Declan ide smerom ku nám, Jesse ku ním, tak to beriem všetkými desiatimi. Fakt, ja už Lingardovi neverím. Jako ja bych to bral taky, tuhle výměnu samozrejme. Proste Declan je ako kvalitní defenzívny záložník, je to navíc Anglán. United toho, jak už si říkal, nemají proste defenzívneho záložníka. Hraje tam teďka Fred s McTominayem, ale ani jeden z nich není klasický defenzívny záložník. To je vlastne jenom Matič jediný v týmu. Takže ja bych to samozrejme bral taky.
Jako rád bych viděl Lingarda v United, neříkám, že ne, prostě jako já prostě ho mám rád Lingarda, takže já mám jako úplně šílenou radost. Ale kde by si ho hrál? Kde by si ho hrál? Nehrál by, no jasně, že by nehrál, protože tam prostě Bruno, no. Ale jaký by si ho středal, kde by si ho dal? Místo Bruna? Podle mě Lingard není klasická desiatka typu Bruno. No to podle mě je. Podle mě není. To jako za mě jako second striker úplně v pohodě. No second striker, ale v 4-2-3 ten second striker nějak chýba podle kámo, mě. Kámo jo, ale tak Bruno taky hraje prakticky jako druhýho útočníka skoro. Ne, jakože neměl bych problém. Keď je ten jako Lingard že... je taky ťahový, taky ťahovější typ jako, hráča. Jako jo, no, ale takhle on stejně jak Bruno vůbec nestřídá, takže tam je to úplně bezpředmětný. A co se týče, tak já nevím, asi kdybych ho střídal, tak by asi musel chodit na křídlo, no. Asi zleva by chodil. No tam ho vidět, jakože absolutně nechcem. Tam já taky ne, protože on na tom křídle prostě by nebyl tak produktivní, no. Ale prostě je to Jesse, no. Ale dobře, hele, v momentě, kdy prostě by byla možnost ho vyměnit za Declana, tak yes, tak jdem do toho. Ale kdyby ho chtěli prodat, tak minimálně za 70. Já jsem čítal už včera o záujme Interu Milánu Lingarda. Jo, to jsem taky četl. A tam by mi to dávalo zmysel, ale to by byl ten post toho Alexisa Sancheza, respektive Lautara Martineza. No, a tam, asi... tam si Lingarda viem představit. To je podle mě jeho ideální post. Kámo, Inter na ní nemá prachy. No nemá reálně, jako. No kámo, kolik by stál teďka Lingard, kdyby odcházel? Myslím, ale možno keby šel do Talianska, tak tam ta anglická pridáška by se trošku anulovala. No to jo, ale má teďka fakt formu jak hovado a United ho nemají vůbec důvod pouštět, oni se můžou v klidu nechat, že jo? Nemůžu, lebo končí mu kontrakt, jak se nemýlím Lingardovi. Počkej, do kdy má? Mně se zdá, že má iba roční kontrakt právě. Kámo, no tak to podepíše nové, že jo? Ale takhle, dobře, ale on nebude mít problém podepsat jako novej Lingard prostě. S tím může mít, no, ne? Má jenom do roku 22, no. Takže už jenom na rok potom. 25-30, Melka, v rámci Anglicka podle mě. Kámo, tak to určitě víc. Víc s ročným kontraktem v pandemii. Kámo, ale on podle mě United mu nabídnul jako nový kontrakt, si myslím. Myslíš, že ano. Tak já bych se tomu jako vůbec nedivil, jako jestli má roční kontrakt. Podle mě mu dají kontrakt iba vtedy, ak si budu rátat do další sezóny a povedia, OK, máš pol roka na to, alebo rok. Aha. Aby si tu něco ukázal. Ale tam no, neukáže, lebo kde bude hrať? Já bych se nedivil, kdyby hrál zleva. No. Upřímně bych se tomu vůbec nedivil. A plus a jako by tam náhrada jalový, za Bruna. A bol by tam jalový. Asi by tam jako nebyl úplně nejlepší, ale plus jako náhrada za Bruna, no. Víš, že prostě podle mě Van de Beek máme jednu 40 milionovou náhradu a tak za Bruna. Kámo, to vůbec nepočítám toho Van de Beeka. On vůbec nehraje, jako Solskjaer ho evidentně nemá rád. No evidentně jako ne, protože on vůbec nehraje ten borec, ale vůbec jako. Takže jako já ani Van de Beeka moc nepočítám jako možnost. Já prostě počítám s tím, že odejde. To byl prostě nějaký film, na kterým nevím proč, to, jestli to byl nákup vedení, který ho chtěli a Solskjaer ho evidentně. No tak to, jako tak to zjavně nebylo nákup Solskjaera. No jasně, ale víš, že to byl asi takový nákup, který vedení chtělo a Solskjaer ho vyloženě nechtěl. A teďka podle mě proti tomu bojuje, že toho tam radši vůbec nedává. No, já si těž myslím, že to nebylo vysloveně jeho nákup, protože kdyby to byl jeho hráč, tak by mu tam dal nějaké minuty. No, právě, on mu prostě nedává vůbec šance, že jo. Takže jako... Ne, jako já osobně bych byl asi proto, aby se Lingard ještě zpeněžil, ale upřímně, jestli ho prodávat za 20, tak bych si ho radši nechal. S tou formou, jako má teďka, tak jako... To ať určitě zůstane. Ale výměna za Declana, Lingard plus 30, OK, to dává smysl. Lingard plus 30. Ale mě zabilo, keď si povedal, že Inter by na něho nemal peniaze. Tak jako reálně. ale dost možná ne, že jo, kámo. Ako já vím, ako je to fakt, ale mi to přijde jako, že velmi vtipné, víš. Jo, jo. Ale pro mě do Interu by ho možno pustili za menej. No, ne. Že kámo, ako náhle by mali na stole ponuku od anglického týmu a od Interu, tak podle mě by tam tolerovali nějaký rozdíl ceny. Mm. Za mě doteďka nezaplatili Lukaka, ne? Tak jako podle mě Interu nikdo nic prodávat nebude, když evidentně mají finanční problémy, že jo? Mm. Tam jako... Můžou ho vyměnit za Hakimiho. Za Barelu. Nebo, no, co jsem chtěl dodat, nebo za Barelu, no. Barela a Lingard, výmena, pojďme na to, here we go. Alebo aj stopera, abys mi nějakého rádi ukradli možno. Kámo, škrinka pěkně za Lingarda.
OK, OK. Kámo, z toho Lingarda sa stal akože výborný tento nástroj na realizáciu prestupov. Kámo, totál, no, totál. Ale ja bych chtěl, aby zůstal v Anglii, ty vole, protože ja bych fakt chtěl, aby zůstal v tom West Hamu prostě. Protože ja neviem, prostě ten West Hamu sedí a chtěl bych... A myslím si, že aj pre neho to bude favorizovaná destinácia. Jo, jo, jo. Borec 3 roky nemal formu, teda sa mu začne v nejakom klube dariť. A prečo by šiel vyslovene do Interu? Akože, no, akože na druhú stranu hral by Ligu majstrov, čo možno s West Hamom stále hrať nebude. Bol by v Interi, dostal by luxusný kontrakt. No, dostal by o tolik lepší kontrakt než ve West Hamu, to si nemyslím. Kámo, zase bojuje o Scudetto. V Lige majstrov. Jo, ale proste ako Inter a West Ham nebudú mít rozdílný platy extra nejak, podľa mňa. Fú, podľa mňa budú. Jako dobře, pokud sa bavíme o hráčích ako Lukaku, Martinez, OK... Ale podle mě ty hráči takového toho druhého sledu, nebo druhého v našich očích ne, třeba Barella, ale v očí nějakého marketingu a těle věcí, tak oni nebudou mít nějak extra jako brutální kontrakty, si myslím. No. Myslíš? Já schválně. A navíc vezmem ty hráče fakt jako přeplácí. Jako dlouhodobě. Ako před sezónou 2021 no. Mal největší plat Haller. No. Podľa stránky spodrek.com 6 miliónov libier, ale no. Čo je približne eur, možno trošku 6-300 eur, alebo koľko to vychádza nejak, tak to je jedno. A Inter podľa inej stránky, pretože iná tam je, má to je nejako blbo urobené. Tu sú iba weekly, takže týždenne má kto, dajme tomu, Handanovič má 103 tisíc libier týždenne, čiže to má ako Jared Bowen približne, 100 tisíc libier. Handanovič, no. Ok, ale to už je starý, skúsme vyťahnuť nejaké zaujímavejšie meno. Skús sa toho Barelu nebo niekoho takového. Jo, jo. Nebo Hakimi by mne zajímal ty vole platery. Barela má iba 83 tisíc, lebo on ešte vlastne nepodpísal nový kontrakt. No. Ale taký Lukaku by má. Hakimi má 115. No to je furt, jako, to dostane ve zemu, ale jako 115 prostě. No lebo 115 má Haller. No kámo, no právě. A Hakimi přišel jako fakt superstar. Přišel z Realu Madrid, jako jedna z největších hvězd. To říkám, kámo, nebudu Ashley takhle. Kámo, Ashley má podle té stránky silly season 120 tisíc. No, tak Ashley, ale ty vole, to je prostě, tam si platíš za zkušenosti a za legacy. Lukaku má 170, tak to už a tak Lukaku to je jasný. Úroveň, I Lautaro bude jinde, podle mě. Alexis ale... 160. No, a tak Alexis... Kam Lautaro píše, že má stále iba 50 tisíc plat. WTF? Ale tak on ešte nepodpisoval nový kontrakt, vieš, on ešte beží na tom starom, podľa mňa. Na tom úplne prvotnom. Tak to je šílený, no. No ale OK, ale i tak plus minus ty platy nejsou tak jako rozdílný. A Lingard prostě nedostane 170 jako Lukaku. Ale vôbec jdeme, potom je... sú tam tí akože Haller, Jarmolenko má veľký plat, Jared Bowen má veľký plat, Lingard má veľký plat, ale potom zas celkovo tí takí priemerní hráči, poviem to priemerní, takí štandardní Frederiksovia, Coufalovia, Benrahmovia, to je tak úroveň 40 tisíc a tam je zas Inter vyššie, hej, Inter tu má, no to jo, Inter to jo, má minimum ale 70, hej. Jako jo, akorát, že ten rozdíl je, že Lingard by byl prostě ve VZMu nejlíp placený, nebo v top 3 určitě. Vieš, koľko by mal? Mám toto aj napísané. Lingard je štvrtý najlepšie platený hráč. A má 75 tisíc údajne. No to jo, ale to měl předtím, než to se nikdo nečekal takovouhle formu. Teďka, kdyby podepisoval s Vezemem, tak stoporu by to bylo kilo plus. Určitě. Jo, určitě. Taký úrovni, ako má Jared Bowen. Jared Bowen má 100 tisíc, tak Lingard by mal možno 110. No, 110, 120 by měl. Tak něčo, určitě ano. On tam má šílenou formu, jako on je prostě suverénně jako nejlepší. Čiže platovo dokáže prostě West Ham určitě konkurovat Interu. Určitě, no. Otázka jsou ty ambicie, Scudetta a podobně, víš, ty vole. To jo, ale zase je to Anglán a bude se mu chtít utíkat někam do Interu, kde pravděpodobně bude ještě na lávce, protože on neposadí Lautára, že jo? No neposadí, no, ale může i první náhradník. No právě, ale chceš být první náhradník, když ty teďka 3 roky si pořádně jako nehrál, potom bude chtít hrát v základu tam, kde se mu, já nevím, já i být Lingardem, tak bych zůstal v tom vezemu, abych nešel do toho Interu. A možno taká ambicia jít na MS alebo někde do nějakého roku, dva, kdo ví, jako budeme mít formu, no, samozřejmě Lingard. A další věc je to, že v Interu je Conte a ty nikdy nevíš, kdy jemu přepne a on tam skončí. A v tu chvíli jde Inter do prdele úplně.
Je to pravda. Je to pravda. Já být Lingardem, tak bych zůstal v tom West Hamu, pěkně si tam kopal Ligu mistrů a byl spokojený. A ideálně za Declana Ricea. No, ideálně za Declana, kámo. Ale já chci, příští rok chci vidět Jesseho Lingarda v Lize mistrů v dresu West Hamu United. Uvidíme, či se jim to podarí. Mají to dobré rozohraté. Kámo, vem si, co by to bylo, kdyby ty vole příští rok vyhrál Ligu mistrů, hej. Ale jo. Ty vole. A Jesse s tou páskou tam. Kámo, je 55 bodů. 7 zápasů do konca. Kámo, to musí udržet. A ten podle moment... mě, a Leicester prehrál 2 zápasy v rade. Prehrál právě s tím West Hamom. Yes. A záver mají brutálně náročný Leicester. Čiže za mě se otvára priestor, že Leicester vypadne. Že Leicester nebude v prvej štvorke. Kámo, by to dvakrát po sobě dojebali, hej. Podle mě to, já už osobně nemyslím si, že Leicester bude v prvej štvorke. Myslíš, že ne, jo? Ne, lebo oni mají záver sezóny brutálně náročný. A teraz to tiež nezvládajú. A zvládnu ty posledné 4 zápasy, ktoré tam majú. A jo, kámo, oni mají poslední 3 zápasy, mají United, Chelsea, Tottenham. Poslední 3 ligový zápasy. No práve, a to všetko. United možno už budú závodou v tom čase, ale Tottenham môže bojovať. A už Chelsea možno ani stopro bude bojovať. A Chelsea bude určite bojovať, vieš. A kľudne sa môže pre mňa stať, že nakoniec tá top 4 bude City, United, Chelsea, Liverpool. A je to velmi reálné. Je no to fakt jako je velmi to reálné. Hodně reálný. Ale kámo, West Ham třeba už nemá žádného těžkého soupeře do konce ligy. Everton je nejtěžší. Jo, Chelsea, sorry. Tam ty vole to bude hodně klíčový, protože teďka West Ham hraje s Newcastlem. To hrajou 17. To je o víkendu. Sobota, ano. A potom další kolo mají Chelsea. A tam si myslím, že to bude hodně rozhodující, jak ten zápas dopadne. No určitě. Tam to může být hodně rozhodující. A hlavně to West Ham nesmí prohrát, ty vole. Protože potom už mají, víš, že oni mají třeba Brighton, West Brom a Southampton. To jsou supery porazitelný, všetko. Právě, no. A musí teďka porazit ten Newcastle a potom aspoň remízovat s tou Chelsea, no. Protože ten Leicester to jako bude mít hodně jako... Já zase myslím, že už aktuálně jsou tam 2 města pro tu top 4 a že o nich už bojuje méně týmu. Já si osobně myslím, že Liverpool Chelsea je velká šance, že tam budou. Fakt. A já bych nezapomínal ani na Everton, protože Everton, jestli vyhraje dneska tu dohrávku, což v momentě, kdy to končí, tak Everton má jenom obot míň jak Liverpool, mají 51. Everton tam je stále tak vysoko? Ty vole, no to oni berou ty body? No a oni prostě, tak oni všichni tam nějak ztrácejí Everton, tak jakože nenápadně se tam drží, ale oni pokud dneska vyhrajou a hrajou, myslím, že s Brightonem. Myslím, že jo. Nejsem si úplně jistý, ale počkej, já se podívám. Ne, s Tottenhamem hraju. Nemůžu hrát s Tottenhamem, ne. Ako mě píše Everton další zápas 16.4. Oni hrali včera, kámo. A jo, oni hráli, tak počkej. A remizovali 0-0. Oni to dojebali s tím Brightonem, ty vole. OK. Tak to jo, hodně posrali. No tak to dojebali jak svině, protože já jsem vlastně si, oni měli být před nima ještě, oni měli být před Liverpoolem ještě. A pozri, jakou mají formu, prehra, remíza, kámo. Everton no. Je vonku za mě asi už. Takže tam to, no, tak to dojebali, protože oni měli mít teďka 50 bodů plus zápas k dobru, takže kdyby vyhráli, tak by měli 53, že jo? A bylo by to o bod více k Liverpool. No. Ale teďka už to dojebali. Ale stále mají o zápas méně, trecky možná na 51 budu bod za Liverpoolom, ale já tomu nevěřím, no. A to ten je za mě těž out. Taky moc nevěřím, no, co jsem tam absolutně, dělal. Absolutně. 49 z bodů, 50, 31 zápasů, o 3 body méně jako Liverpool. Nemyslím si to. Fakt, pro mě to bude mezi Leicester, West Ham, Chelsea, Liverpool. A bude prekvapení, jak tam bude jeden z dvojice Leicester, West Ham. Lebo bude to chceš se vsadit? Čo? Chceš se vsadit? Ale v čo? No, že tam bude jeden z dvojice Leicester, West Ham. No, myslím si, že tam bude jeden z dvojice. Jo, myslíš. Aha, okay, myslím si, že ano, že to by už museli akože obaja riadne pokašľať, že by tam neboli. A jako stát to furt může, West Ham furt nemá útočníka, oni jsou totálně závislí na Lingardovi, že jo? Jako to teraz boli vtip, na Antoniovi, jako. Už jsou na Lingardovi. No. A to sme rozprávali, že to môže byť problém, nie? Že West Ham nebude mať útočníka, nakoniec je tým útočníkom Lingard. No kámo, jo. Však sa na to podiej, když Antonio má za celou sezónu 7 gólů. Lingard má 9-9 za 3 měsíce. A čo týka ešte Liverpoolu, aby sme tam mali program, tak majú tam Leeds, Newcastle, United, Southampton, West Brom, Burnley, Crystal Palace. A hrajú doma iba 2 zápasy. 3, pardon, to je dosť dôležité povedať, takže nestratí až tak veda. A co se týče Chelsea, tak oni tam mají tam City, Arsenal, Leicester, no. Tak oni mají taky ale brutální los, jako.
a Aston Villa, kámo. No, jakože, no, bude to hodně zvědavý, a ona ani ta forma, jo, teďka zase vyhráli s těma Palace, no, ale ty fiček, předtím vlastně ztratili s Lícem, prohráli 5-2 s tím West Bromem, to jim hodně vzalo. Bo nečekaná prohra s tím West Bromem. No. No, bude to mega zajímavý, jako ten boj o tu top 4 za mě o 3., 4. místo. United už to mají podle mě jaký jistý, jako. 7 bodů náskok, 7 zápasů, to už musí dať. Právě tam taky nevěřím, že to by museli všichni vyhrávat a United extrémně ztrácet, aby ještě vypadli z té top 4. Že i kdyby neměli formu, tak skončí podle mě nejhůř 4. Jako. Keď si vezmeme, že máme na Chelsea náskok 6-9 bodů, to jsou 3 zápasy. Čiže to je, jak keby už bylo 34. kolo, United stačí 12 bodů. To by bylo jako úplný extrém, kdyby jako to ztratili už teď. To už je podle mě nereálný asi. Nereálné. A Chelsea nevyhrá. Prostě Chelsea všetko těž taky ještě nevyhrá. Ani United, nevím, jakože United jsou za mě už za vodou. Oficiálně ne, ale jsou. Ale Leicester, West Ham, Chelsea, Liverpool podle mě už můžeme vyhodit všetky ty Aston Villa, ty už skôr a Arsenali, Evertony a za mě aj to ten můžeme vyhodit. Už to nedají. Asi jo, no. Asi jo, za mě asi jaky no. A, to a jako furt se tam blížíme jako ještě jedna, jako, že asi to je jako nereálný, jo. Ale United, když vyhrajou, tak budou mít 66 bodů a ztráta 8 bodů na City, no. 6 kol dokonce. Furt je to asi jako úplně jako, asi jako nereálný, ale nějaká bylo by to zajímavé, určitě, bylo by to zajímavé, lebo United tak už raz titul prehráli, mali 8 bodový náskok, ale to bylo viacej zápasov. Škoda, že tam není ten vzájemný zápas. To je škoda, no. Tam ten vzájemný zápas by to, no. Že se podívám ještě na Los City. No teďka pomohlo, že prohráli s tím Lícem, že oni nějak furt vyhrávají, že jo. No. Ten vzájemný zápas tam byl nedávno, to United vyhráli. Že? No právě, že vyhráli. A že, škoda, že teraz ještě nie, vieš, že keby se vyhrál, tak už by to bylo iba 5, vieš, a už to je no. Také, že... Kám, ale oni nemají těžký los vůbec. Tam mají jenom Chelsea prakticky z těch dobrých, no. Mají tam, víš, že Aston Villa, Palace. Ale vieš, čo bolo dobré? Ako teraz tam je rozdiel, ak United vyhrajú, bude tam rozdiel 8 bodov. Ak by sme skončili sezónu, že strácame 8 bodov na City, je to dosť. Ale pred pár rokmi sme strácali 30 bodov. Stratiť 8 bodov na City je podľa mňa dobrý štart, respektíve dobre nakročené do ďalšej sezóny. Jo, to súhlasím, no. To súhlasím. Ako 8 bodov za City, keď vidíme, koľko City všetko vyhráva, dominuje úplne. Z 24 zápasov prehrali 2 a United je 8 bodov za nimi, tak to je podľa mňa akože, nechcem povedať, že veľký úspech, ale je to na dobrej ceste. Každopádne Chelsea Liverpool môžu byť bez Ligy majstrov, jeden tým, a bude to obrovský neúspech. Ak by Chelsea nebola v Ligy majstrov, tak vlastne sa posunuli síce pod Tuchelom smerom dopredu, určite áno, ale nesplnilo sa to, čo sa chcelo. Ak teda Ligu majstrov nevyhrajú a Liverpool po tých vynikajúcich 2 rokoch a po titule, keby neboli v Lige majstrov, tak je to tiež veľký neúspech. To jo, ale u toho Liverpoolu sa to tak nejak čekalo už vzhľadom k průběhu sezóny. Víš, že podľa mňa měsíc, dva zpátky sa tak nejak už čekalo, že tam Liverpool nebude a teďka sa vrátili zpátky. To áno, ale prostě byl by to neúspěch, no. No to určitě. Nebyť majstrov po titule. Jasně, 100% by to byl neúspěch, to je jako jednoznačně. Uvidíme. Každopádně ještě tak na závěr, 7. místo Tottenhamu, Mourinho, to má podle mě zrátané. A dovidenia. Pičo, tady jsme u druhý témy a máme 40 minut. No právě. Tak Lingard a Premier League, no. Kámo, Jesse. Ten to tady zabírá, ten zabere celý podcast. Prej, o čem byl ten podcast? No celý o Lingardovi. OK, ale nepřehnali jste to trošku jenom. Trošku jenom. No dobrý, tak jo, tak jdem trojku. Moje budoucnost zůstává otevřená, prohlásil Sabitzer. Od sezóny 2015-16 patří Sabitzer mezi důležité hráče Lipska, kterému pomohl k postupu do Bundesligy a následně k druhému místu. Nebráním se prodloužení smlouvy, ale ani jiné variantě. Zůstávám v tomhle ohledu otevřený. Řekl Sabitzer, který po odchodu Demeho navléká kapitánskou pásku. Jsem si vědomý toho, že se může jednat o moji poslední velkou smlouvu. Tak o tom hodně přemýšlím. Není kam spěchat. No, Sabitzer má odhadovaný základní plat nějakých 6 milionů euro. Patří mezi nejlíp placený hráče Lipska. 6 milionů jako fakt hodně. Na druhou stranu Sabitzer je brutální hráč a určitě by neměl nouzi o to si najít ambicioznější klub než je Lipsko. Nebudu říkat lepší, ale ambicioznější. Jo, určitě ano.
vzhledem k tomu, že má smlouvu jenom na rok, tak no, bylo by to hodně zajímavé a já rád bych Sabicera viděl v nějakém větším týmu, protože Lipsko prostě nemá úplně ty ambice na tituly, na Ligy mistrů a tak dále a podle mě Sabicer by si zasloužil by si posunout možná do nějakého většího klubu. No. No, aby mě překvapilo, kdyby ostal někde v rámci Německa, popravdě. Tak to už nedává smysl, ale jako do Bayernu, že by chodil, jo? Například. Tak jako jiná varianta ani není. Tak vlastně on Sabica hraje posledný rok, alebo tuto sezónu. Vieme, že on hral všade počas svojej kariéry, práve krídlo, aj vyššie v útoku, myslím, všade možno hral. A hrá vlastne stredného záložníka pri troch stopéroch, čiže Sabica až tak nemám nasledovaného, ale podľa mňa by to nebolo až také nereálne, aby šiel do Bayernu Mníchov. No to jo, ale jakože on by tam seděl skvěle, jakože Sabitzer je něco mezi šestkou a osmičkou, no. Nebo já bych tomu řekl ofenzivnější šestka. A, ale jakoby, proč by chodil na lavičku? A tam by byl na lavičce, jako, stopro. Asi ano. No stoprocentně, jako přes Kimicha no chance. A ale vedle Kimicha by mohl hrát. No mohl by hrát vedle Kimicha, určitě jo. Lebo tam vedle Kimicha momentálně nemáš nikoho, keď tak si vezmeš. No je tam Gorecka, že jo? No, akože Gorecka a ďalej? No, ďalej nikto, ale... Marko Roka tu nepredviedol skoro nič, ešte sa zranil. Ďalej tam je Javi Martínez odchádza, ďalší záložník je Musiala, ktorého ja osobne vidím asi na tom vyššom poste do budúcna, neviem, ale vieme, že hrala aj vedľa, hrala na tej osmičke, respektíve osmičko šestke, no 4-2-3-1. A ďalej koho tam? No nemáš tam nikoho. Tolisso odíde... Jako pro Bayern by to 100% dávalo smysl, ale on za mě může teďka odejít a hrát v základu top klubu, který bude bojovat o tituly. Hrál by za mě základ United, základ no Chelsea by to bylo tak jako na hraně. A kde by hrál základ v United? Kámo, vedle Pogbu asi ne teda. No tak jako já nepočítám s tím, že Pajal zůstane. Já počítám, že právě tam přijde někdo místo Pogby. Podle těch, jako chtěl bych, aby Paja zůstal, ale po vyjádření Raioli tomu nevěřím. Ale za mě prostě jeden z postů Fred McTominay. Tak na tomhle postu, víš? Mm-hmm. Tak tam v Liverpoolu by hrál za mě taky jakoby v základu. Ale bylo by to tam... Ale jo, hrál by podle mě ten Sabitzer tam. Takže to máš, víš, v Interu by hrál určitě. Takže víš, těch možností je tam jakoby ranec. V Barceloně bych si ho dovedl mega představit, jako taky. Prostě s De Jongem vedle sebe, kámo, to by bylo jako výborný duo. Víš, takže těch možností tam fakt ranec a fakt týmy, který jsou jako hodně zajímavý a hrál by tam, byl by tam volba číslo jedna. Souhlasím, pro Bayern by to bylo skvělý, ale furt by tam byl jenom první náhradní. I když by si zahrál ranec, protože by byl první volba jak za Kimicha, tak za Gurecku. A zahrál by z toho Kotel, ale... A vieme, že Gorecka dokáže hrať aj tú desiatku miesto Tomika Millera, teoreticky by mohol hrať aj tam. Jo, ale tak zase nezapomíneme na Musialu, že jo? Samozrejme. Ale jo, dovedu si predstaviť, že by tam byl jedna z... Jakože, hral by tam dosť, ale lepší voľba by za nej byla... Nebo pro nej by byla jít niekam práve takhle do týmu, kde bude proste číslo jedna, no. Určite áno. Antonio Conte emotívne oslavoval víťazný gol Interu. Už vidíme cieľovú čiaru. Futbalisti Interu Milano sa opäť priblížili k zisku prvého majstrovského titulu od roku 2010. V nedeľnom 30. kole série A na San Siro zvíťazili nad Cagliari Calcio 1-0 a v lige ťahajú sériu 11 výhier. Výhru zabezpečil gól Mattea Darmiana, kluk náš ušatej. V 77. minúte, ktorý sa presadil na zadnej tyčke po perfektnej prihrávke od Ashrafa Hakimiho. Inter má na čele stále 11-bodový náskok pred mestským rivalom AC, dokonca zostáva 8 kôl. Už začíname vidieť cieľovú čiaru, nie je ale ľahké byť pod takýmto silným výsledkovým tlakom. Už sme si ale zvykli, nemôžeme však dať nohu z plynu a musíme pokračovať v podávaní maximálnych výkonov. Nemôžeme si dovoliť žiadne kalkulácie, povedal Conte. Čo týka série A, tam je asi za mňa rozhodnuté, ale čo ma teraz viacej zaujíma, určite za chvíľočku budeme robiť aj podcast o Interi. Tento týždeň by som chcel United, uvidíme, či to vyjde, ale čo je dôležité, tak mňa zaujíma teraz aktuálne skôr, že čo Inter v lete a čo Inter ďalší rok. To, že vyhrajú titul, je skvelé, po tých x rokoch je to brutál, ale
Dokážu si udržet těch top hráčů skrz ty financie? A ak áno, dokážu priviesť konkurencie schopných hráčů skrz financie? Velký otazník, no. To je za mě teraz to, čo ma zaujíma to najviac na Interi, protože titul majú, super, gratulujem, ale čo ďalej, no? Čo ďalej? Neviem to nejako predpovedať, sám som na to zvedavý. Možno majú tam pozícii riaditeľa Marotu, vieme, že on dokáže podpisovať tých hráčov zadarmo. Na druhú stranu Inter si podľa mňa nemôže dovoliť ani tých hráčov preplácať na plate, čiže nemôžu si proste podpísať Alabu a dať mu 13 miliónov, keď Lukaku má nejakých 8 alebo koľko. Čiže ani tento scenár podľa mňa nie je taký, že veľmi reálny. No neviem, sám som zvedavý, podľa mňa Inter potrebuje minimálne kúpiť troch kvalitných hráčov. No, ale že kúpiť... Bude hrozne dôležitý, jak sa im podaří ten kádr rozšířit. Pretože za mňa, pokud neprodají Hakimiho ani Lukaka, tak ta základní sestava je brutální. Ta je fakt skvělá. Ale problém je v momentě, kdy někdo z ní vypadne. No. Takže tam už jsme to řešili, že by to chtělo rozšířit například tu útočnou vazbu Depayem, který by byl právě zdarma a ten by nechtěl nějak šílený plat. Takže to by mi třeba dávalo smysl, ale potřebuji posílit v záložní řadě, potřebuji posílit levýho wingbacka, že jo? Takže těch variant je tam víc a hráči budou odcházet. Odejde asi Youngovi, myslím, končí smlouva, Kolarov. Jo. Taky mu bude končit smlouva, nevím, jestli tam je ještě Moses, jestli tam ještě je, nebo jestli tam není. No, ale bude tam jako víc hráčů, kterým takhle jako končí smlouva, který už jako se nebude prodlužovat, protože na to nemají výkonnostně. Ale ta lavička bude potřeba rozšířit a ty tři hráči jsou za mě úplný jako minimum, který by mělo přijít. Ale určitě fakt musí být kvalitní prostě hráči, no musí být koupený, respektive Depay je OK podpísaný, ale... Ten zvyšok musí byť kúpený, proste to nemôžu byť hráči, ako teraz podpisovali Kolarovou a Darmianov a podobne. Souhlasím, jo, je to tak, určite, určite, no. Si ľavý wingback, útočník, OK, akceptujem aj toho Depaya zdarma, ale ľavý wingback, proste kvalitný, útočník, kvalitný a aj stredný záložník, prečo nie, no? No jasne, aj jeden stredný záložník, no to je to... Gagliardini vydal lavička, ty vole, ako, nehnevajte sa, no. Práve, takže tam to bude aký veľmi zajímavé. Ešte toho stopera, ty vole, keď jeden vypadne, tak dáš na toho pravého stopera toho Darmiana, alebo niekoho, povieš si OK, že vydržíme, ale tieto posty, ty vole, vypadne ti útočník a už tam musíš to lepiť rôznymi inými menami a to už je za mňa neveľmi dobré, vieš. Vypadne ti Perišič. Třeba ten Darmian je za mňa dobrá varianta, pretože on ti môže zahráť jak stopera, tak oba wingbacky. Ale nesmí být nikde první volba, ale jako ten náhradník, tak za mě jako dobrý, hlavně na pozici toho stopera je podle mě skvělej. Tam samozřejmě na ty wingbacky, tam jako na to máme svůj názor, abych ho na wingbacku neviděl, ale letos hraje paradoxně tam jako relativně dobře. Takže asi jako OK, i když já osobně bych ho nejradši viděl jenom na stoperu. Na levého wingbacka teoreticky Emerson Palmieri, jeho jakože vzpomínáme velmi často. Tiež myslím, že mu končí kontrakt, nemusel by stáť veľa, končí mu kontrakt schválne, áno, končí mu kontrakt 22, má 26 rokov, wingbacka hral, tento post mu sedí napríklad za 10 miliónov, ale určite je to kvalitnejšia varianta akorát s Youngom. Perišičovi sa teraz celkom darilo na wingbackovi, ale myslím si, že taký Emerson by to trošku posunul vyššie, aj keď otázka dlho nehral. Tiež je to také otázne, ako sa chytí, ale zase, ak robíme s rozpočtom, tak prečo nie? No práve, je potreba pracovať s tým rozpočtem. Takže za mňa Emerson je dobrá varianta. Dobrá varianta, je to Ital. Navíc je to Ital, presne tak. Tak jo. Náhrada za Agüera dost možná nebude. Nemůžeme si ji dovolit, přiznal Guardiola. Jeden z nejčastěji zmiňovaných hráčů ve spojitosti s potenciálním přestupem k City, Erling Haaland, by měl podle zákulisních informací vyjít až na 150 milionů euro. Jeho agent Mino Raiola se navíc již potkal se zástupci Barcelony a Real Madrid, neboť norský útočník preferuje přesun do Španělska. Dost se mluví i o alternativě v podobě Harryho Kanea, jeho kontrakt ovšem stejně jako ten Haalandův skončí až v roce 2024, což znamená poměrně vysokou cenovku. Podle Transfermarketu se Angličanova tržní hodnota pohybuje okolo 120 milionů euro, samotná přestupní částka navíc bude ale určitě mnohem vyšší. Nevím, co se stane, ale rozhodně mohu říct, že takové peníze
že za takové peníze nikoho nekoupíme. Je nemožné, protože si to prostě nemůžeme dovolit. Všechny kluby nyní finančně strádají a my nejsme výjimkou. Máme Jesuse, Ferrana Torreze, který jsou neuvěřitelný, Sterlinga, jenž může hrát jako falešná devítka. Dnes je nejpravděpodobnější, že žádného útočníka v létě nekoupíme. Což jsme vlastně i řešili na nějakým streamu podcastu o City. Je to tak? Mm-hmm. Je to tak? Je to tak, že možná se bez toho útočníka fakt hrát bude. Takže, ne, za mě osobně tam ten útočník jako potřeba je. To, že se jim teďka daří bez útočníka, je jedna věc, ale je to nějaká jako fazona, která zase jakoby podle mě zmizí a je potřeba tam toho útočníka mít. Ale Kane je úplně nereálnej do City, jakože to je podle mě úplný bullshit. To je prostě, ten borec by stál 200 milionů, jako, pokud by měl jít do City. Já věřím tomu, že Tottenham by ho prodal za třeba za 100 páde do Realu, do Barsy, nebo kamkoliv mimo Anglii. Ale nevěřím tomu, že by ho za 100 páde prodali do City prostě, no. To, jako je to možný, ale mě by to hodně překvapilo, podle toho, jak znám Levýho. Myslím, že by to risk, akože je pro mě velká šance, že to risknu so Jesusom na pozici útočníka, respektive Jesus krídla a někdo na pozici falošné deviatky? Spíš já to vidím pozice, že tam bude Kevin běhat, nebo ten, no prostě se tam bude točit. Že Bernardo tam nebude, Silva. Bernardo, Kevin, Sterling, Torres, Jesus, že se tam prostě bude měnit, no. Mm. Samozřejmě ještě by som stále, keď je to už malá šance, nevylučoval príchod Messiho. Jo, je to pravda. Ještě nemůžeme stále to ještě vylučit. Ok, já už na ní zapomínám, ale je to pravda, že ta možnost tam je, i když já jí upřímně moc nevěřím. No. Ale je. Podle mě je stále tam. Ještě velká. Je tam. Jo, jo. A taká další věc, musím vypíchnout výkony Liema Dilepa z 23. To je borec, o kterém jsme už rozprávali velakrát. V této sezóně 23. v Premier League 2, 16 zápasů, 20 gólů. Ako čo chceš. Je to šílený, ale nedostává vůbec šance. Nedostává vůbec šance, vůbec nepočítám. Ale to je taky ten scénář, že ako náhle by fakt útočník nemal prísť, Aguero odchádza, tak by se tam mohl dostávat na tu lavičku aspoň pravidelně. Teoreticky jo, no. Aspoň pravidelně a alternovat do toho Jezusa, respektíve keby ten systém s tou falošnou deviatkou prestal fungovat, tak je tam tá možnosť, že on by tam mohol sa snažiť vyriešiť tie problémy. Otázka, dá mu Guardiola šancu, nedá mu šancu, ale proste borec posledné zápasy, hej. Jeden gól, tri góly, jeden gól, nič. Kámo, hukot. Proste brutál. Takže táto možnosť určite pripadá do úvahy, aj keď si nemyslím, že zrazu bude z Dilepa útočník číslo 1, keď Foden ešte stále tiež nemá svoj post vôbec, ale vôbec istý a posledné zápasy dokonca nehráva. No to určite ne, kámo. Určite, akože to je, jak známe Guardiolu, tak ne. Neveřím tomu. Když, tak to budou minuty proste ve stovkách, ako. No práve, no. To nebudou žádný veľký čísla, budou to ty zápasy max, ako v pohárových zápasy a tak. Nevěřím tomu, že by dostával šanci v těch důležitých zápasech. To by mě fakt jako hodně šokovalo. To je mě. Ale ty čísla má vynikajúce. Jo, je to obrovský talent a za mě by tu šanci měl dostat, ale je to Guardiola a je to Guardiola z posledních 8 let, ne, z Barcelony, kdy ty šance ty mladí hráči dostávali. Mm, to ano. Takže tak. Jo, moje. Výrazná strata pre Portugalsko, krídelník z Premier League má po sezóne a nestihne Euro. Pedro Neto utrpel vážne zranenie kolena a sezóna pre neho predčasne skončila. Neto sa zranil minulý piatok v dueli anglickej Premier League proti FC Fulham a musí ísť na operáciu. V tejto sezóne si vybojoval stabilné miesto v základnej jedenástke Wolves i portugalského národného týmu, ktorý čaká obhajoba titulu z Euro 2016. Je to tak? Neznášam, keď to počúvam. Neto Premier League 31 zápasov, 30 krát základ, 5 gólov, 6 asistencií, 61 vytvorených šancí. To je Pedro Neto v tejto sezóne. Jeden z tých pozitívnejších objavov za mňa tejto sezóny Premier League, respektíve jeden z tých najpozitívnejších asi. To, že nestíne Euro, asi veľká strata, ale stále tá sila Portugalčanov v krídelných priestoroch podľa mňa je výborná. Jo. Aj keď Pedro Neto, určite som s ním rátal, s takým hráčom, ktorý by mohol chodiť pravidelne z lavičky. Tak jo, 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 určite, ale ako není to nejak ako obrovská, brutální strata. Jako samozrejme ten hráč bude chybieť,
ale upřímně do základu bych s ním stejně jako nepočítal. Ale na lavičku určitě skvělá možnost. Jako určitě to bude bolet, ale není to prostě nějak úplně že smrtící, že kvůli tomu teď nepostoupí ze skupiny, což se klidně může stát, že mají skupinu smrti, ale nebude to kvůli Pedro Netovi určitě. Myslíš, že až také to nebude, jo? Já schválně pozerám, či odohrál za Portugalsko stále iba 3 zápasy. A tak on teďka hrál ty poslední, ale stejně jakože já věřím tomu, že by jako dostal šanci, že by tam chodil z lavičky, ale nemyslím si, že na něm by to mělo stát nebo něco podobného. Tam ta síla v té ofenzivě je brutální, úplně víš, že tam jako je tolik hráčů, kteří tam můžou hrát, že. Naposledně tam nastoupil Jota a Bernardo Silva. Felix na 10 a Cristiano Ronaldo na hrote. To je prostě šílený. A střed zálohy Neves Sanchez, čo z něj podle mě celkom dobré. No, Neves Sanchez je velmi pozitivní. Neves Sanchez, napravo Silva, Félix, Diego Jota a Cristiano Ronaldo. To je podle mě asi to je asi nejlepší možná sestava momentálně. No. A Bruno? Jo, to je pravda, jsem zapomněl na Bruníče úplně. Ty vole. No, tak ty vole asi bez Félixe, kámo. Bez Félixa asi, no. Kurva. A Portugalci mají fakt šílenou sílu, je neuvěřitelný. Ta generace, co tam teďka vyrostla, no, Bruniče jsem na ní úplně zapomněl, no. Skválně tam zápas proti Srbsku. A tam ten borec kámo ze Sportingu, že jo, který to tam drčí, González. Tak se teďka jmenuje. No, asi jo, ten ofenzivní záložník. No, González a ještě Serge Oliveira z Porta. No. Ten hrá, myslím, těž nejofenzivnějšího z té zálohy, ale myslím, že zvládne aj osmičku. Ale istý si teraz úplně nejsem. Ale čo také možno, čo má väčšiu výpovednú hodnotu, tak je pre mňa zápas proti Srbsku. No. A tam bola zostava, OK, budeme asi celkom spokojní, aspoň ja teda, podľa mňa, hej. No. V bránke López, nejaký López, nepoznám, z Olympiku Lyon, aha, už poznám. No. Pravý bek Soares. What the f? Jo, Soares, no. Ty pič, ale jo, vlastne Pereira je zranený a Semedo snad taky, pokud sa nepletu. A Guerreiro myslím tiež. Guerreiro môže hrať ľavého, no ale Cancelo môže hrať pravého. A teraz hrá ľavého. Aha, hrá Cancelo vlevo. Okay, Soares, okay. Fonte, Diaz, Cancelo, Danilo, ešte, Bruno. Ešte jednou tu stuperskú dvojci. Fonte, Diaz. Koko to tam hrá Fonte ešte? Jo, tak. A inak na ľavého beka Nuno Mendes, to je ten 18-ročný borec, aj s ním musíme rátať. Čiže myslím si, že Soares nebude prvá volba na beka. No to v žádném případě nebude. Tam bude jakoby Cancelo. Otázka, jak se chytne ještě Pereira, protože on byl teďka fakt extrémně dlouho zraněný a teprve nedávno se vrátil do sestavy Leicesteru. A plus samozřejmě Cancelo je jasný, ten bude hrát určitě v základu. Otázka vlevo nebo vpravo. Tak za mě by mal být naľavo Guerreiro a Nuno Mendes. Tak, taky bych to tak viděl, no. Že právě napravo Cancelo a buď Soares, Semedo. A Pereira, alebo Semedo? No, za mě jako i proč, jako ne ten Semedo, že jo. Já toho Soares, že hele, teďka proti Slavy hrál fakt skvěle, to jako mu nemůžu ubrat, jakože fakt byl dobrý. Za mě asi Soares před Semedom. Kámo, ne, já ho tam vidět nechci, on podle mě teďka má jakože dobrý měsíc třeba ten Soares, ale jinak on je hrozný prostě. Ale za otázka, či má Semedo dobrou sezonu vůbec, víš, je, že takože jalový. No to jo, ale kámo, ten Soares teďka za posledních 5 let má jeden dobrý měsíc, jo, to je, nevím, já kámo, ho tam ale obrancovia Guerreiro Cancelo, Guerreiro forma 3+9 v této sezóně. Kámo, hukot, víš, Cancelo, no. To je jako hodně ofenzívne. Potom sa nemôžeme čudovať, že tam hraje asi Danilo. No. Čiže môžeme? Za mňa asi nie, kámo. No, ako, no, proste ne, Danilo ne, kámo, to je vôbec. No ale nastúpili, Danilo Pereira bol akože pred nimi 6, potom bol práve ten Serge Oliveira z Porta s Brunom. OK. Ty počkej, Serge Oliveira a Bruno? Jo, Serge Oliveira a Bruno a za nimi práve ten Danilo. Tak to by mi ani nevadilo Danilo v tomhle případě. No to vravím, že akože ten Danilo podle mě, keď tam bude dobře vyskladané před ním a brutálně ofenzivně za ním, čo s Cancelom a dajme tomu s tým Guerreirom prostě je, tak ten Danilo nám tam prostě vadit nemůže. Ne, prostě ne, tam, ne, to ne, to ne. To zase nemůže mu krivdiť. Bernardo Silva pravé krídlo, Jota ľavé v útoku Ronaldo. Kámo, to je hukot tým. To je... Jdeme si pro obhajobu! Ako s týmto týmom si dovolím povedať, že je to veľmi reálne.
Otázka ten stoper, ty vole, ten Fonte tam. Kámo, Fonte ve 40 tam. Kámo, nejhorší je, že ono se to naposledy ale vyhrálo se s Carvaliem, který mu bylo taky třeba 39, ty vole. No, to jsme minule řešili, to. A Pepe, ale počkej, kámo, tam bude hrát stopro Pepe místo Fonteho. Myslíš? No tak jako Pepe, jakože Pepe je sice starší, kámo, ale nebude hrát Fonte před Pepe. Tak v poslední nominaci Pepe nebyl. Nevím, či byl zraněný, ale nebyl si tam. Teďka, ty vole, já se bojím, jestli neukončil tu kariéru už, ty vole. Reprezentační, víš. No, lebo není nominovaný, je tam jakože Duarte tam nastupoval a s Diašom stále. Takže byl Fonte, Duarte, respektive Fonte, Diaš, respektive Duarte, Diaš. A ďalší stoper, ktorý bol nominovaný, je Luis Neto zo Sportingu. 32-ročný borec. No, tam sú úplne v píči, no. Kámo, ale tady nikde nepíšu, že by... Ja si otvorím Pepeho na Transfermarkete. Ale myslíš, že by skončil? Ako je to možné, že by skončil? Prečo by nemohol skončiť? No, potom Euru, víš, možná, že skončil. Toho sa ako jediného borec. Pozriem, či má po Eure nejaké zápasy. Posledný zápas za repre mal Pepe. Kámo, neskončil. Hral ešte aj po repre a vlastne teraz nebol nominovaný kvôli zraneniu. Aj ok, vlastne tak v tom prípade bude kámo 100 pro Pepe v základu. Jakože bude Pepe Diaz a to je úplne v pohode za mne. Pepe mu je sice 38, ale on je král, kámo. Jo, lebo kvalifikáciu hral na Euro, sice tiež mal nejaké zranenia, potom bola UEFA Liga národov, tam hral tiež. Aha. A vlastne potom už 6 zápasov, alebo 7 neodohral, ale všetko píše, že kvôli zraneniam. Kámo, a predstav si, že by sa zranil Diaz, ne? A víš, a Portugalci by jeli třeba finále mistrovství Evropy, 37 Fonte, 38 Pepe, ty vole. Proti Mbappému. Je, proti Mbappému třeba. No. Kámo, to by byla velká paráda. No. Ale vidím pozitivně ten portugalský tým, čo tam teraz aktuálně stává. Já taky, hodně, hodně pozitivně. Ale je to, jak to tam, ako to tam akože stavia teraz. Jo. Velmi zaujímavé, že žádné špekulácie a podobně. Velký překvapení pro mě od Santose. Mhm. Jako hodně velký překvapení, já jsem vůbec nečekal, jakože já prostě v kvalifikaci koukám jako minimálně i na Portugalce a prakticky nekoukám vůbec na ty kvalifikační zápasy. Ani, jo. Že fakt jakože na to Euro potom předtím a jako jakmile bude před Eurem, tak na ty poslední přáteláky se začnu klasicky koukat prostě, abych viděl, jak na tom jsou Portugalci. Ale no těším se na to, jakože to je extrémně pozitivní, co teďka ty poslední sestavy, jako to je nádhera úplně. To je let's go Portugal. Ty vole Portugalci, že by obhájili takhle. Ale čo si. Kámo. Určitě ne. Vyhoria. Ale. Sadil bych se s tebou, ale to bych šel ty vole, do nesmyslného risku. Ale je to Portugalsko, to je něco jako Lingard, tam prostě se sázím bez toho. Víš jak. Kámo, škoda, že Lingard není Portugalec, ty vole. Ježišmarja. Podrnal do mě. Yes, kámo, Lingard by tam zásoboval Ronaldo Brunič pěkně na lávce, by tam čekal na svoji šanci. Kámo, to by byla paráda. Poděl klasiko. Ok, no, trochu jsem se zasnil, tak jdem pokračovat. Real vyhrál El Clásico, Koman kritizuje Varko. Kataláncům se nelíbila situace z 83. minuty, kdy madridský obránce Ferland Mendy v 16. zastavil střídajícího útočníka Martina Braithwaita number 10. Pokud jste viděli zápas a jste fanoušci Barcelony, tak budete naštvaní kvůli několika verdiktům rozhodčího. Byla to naprosto jasná penalta, potom ještě nastaví pouhé 4 minuty, řekl Koman v televizním rozhovoru. V prvním poločase jsme nehráli dobře, v útoku ani v obraně. Po změně stran to od nás bylo lepší, jediné co chci, aby soudí dělal správná rozhodnutí, dodal Koman. Podle trenéra Zidana je nefér tvrdit, že domácí zvítězili jenom díky neodpískanému pokutovému kopu. Měli bychom být spokojeni s naším výkonem. Zasloužili jsme si zvítězit, nebylo to kvůli rozhodčímu. Pokud neodpískal penaltu, tak to znamená, že žádná nebyla, upozornil francouzský stratég. No... Tak co? Já jsem to neviděl vůbec, takže já vůbec nevím, já jsem na El Clásico nekoukal, upřímně momentální Barca ani Real úplně Pozeral jsem fotbalové oko. Situace, co se týká toho Braithwaita, kontakt tam byl, teatrálnost, no, asi takto by som to povedal. Aha. Brutálně, vždycky to si najdeš na YouTube, to si můžeme
určitě to hľadať, to tam bude všade. Čo týka nastavenia, asi málo, súhlasím. Ale tá penál, ako myslím si, že VR je dobre ako nastavené zle, čo sa týka toho, že niektorý rozhodca by to spískal, niektorý nie. Za mňa sú veci, ktoré áno, kontakt tam bol, ale penáltu by som to žil, keď to neodpískal. Aha. Aj vidieť také tie potiahnutia niektoré, že vie, že ťapne ho, on sa tam hodí ako šalený a podobne. Za tohle chtěli penaltu? No ale keď si pozrieš, tak akože nájdeš tam kontakt, ale ako úplne, ako to je brutálne, teatrálne. Čiže áno, Várko už odpískalo podobné penalty, pretože odpískali, ale ako lebo když kontakt tam bol, ale on ho nezatiahol rameno alebo niečo. To sú vyslovene tieto Várkové penalty, že ako náhle hráč cíti minimálny kontakt, tak sa zvali ako šialený. No chance, absolútne ne, vôbec, ale a sorry, je to Braithwaite, ktorý by tam měl mít to jedno číslo plus. Ako za mňa tiež nie, ale to už je presne tá Várková éra, ne, že vôbec, pískáme v 16-ke každý kontakt, vieš. Vôbec, absolútne ne. Ja súhlasím, mne sa to tiež nepáči, takéto penalty, pretože toto nemôže byť základ na penaltu. Keby ho zatiahol niečo. Vôbec, to bolo úplne, že ne, no chance, ako. Nein. Na to smažou kanál za chvíli. takže to byla dobrá éra. Eno, svet mal aj lepšie éry asi. takže penálta ani podľa teba nie. Ne, Ježiši Kriste, vůbec. Když jsem to teďka viděl, tak absolutně, v žádném případě. No oni asi kritizovali, že si to nedává ani na Várko a podobně, vieš. No. Jako to, jestli to nekontrolovalo Várko, tak je jako za mě blbý, to jako mělo určitě kontrolovat, to je jako 100% jo. Ale určitě neodpískat, jako to ne, tohle, to fakt bylo jako úplně mimo. Já si těž myslím, že to je strašný úlet. To je jako, když on se ho tam jako dotkl, on se tam začal kutálet jak Neymar. Presně, jako já mám úplně rovnaký názor na to, takže... No vůbec. A sorry, je to Braithwaite. Zasloužil bys tu desítku, ale prostě tohle ne. Najhodnotnejším futbalovým klubom sveta je prvýkrát Barcelona. Barcelona prvýkrát kráľuje rebríčku najhodnotnejších futbalových klubov. V poradí zostavenom ekonomickým magazínom Forbes katalánsky veľkoklub zosadil z prvého miesta konkurenčný Real. Aktuálna hodnota Barsi činí podľa renomovaného časopisu 4,76 miliardy dolárov, madridský konkurent je s cenou 4,75. Za španielským dúom nasleduje obhajca titulu v Lige majstrov Bayern Mníchov. Jeho hodnota po zisku 6 trofejí z minulej sezóny vystúpila za 2 roky o 39%. V prvej desiatke je potom ešte 6 anglických klubov a porazený finalista Ligy majstrov Paris Saint-Germain. Hodnota francúzskeho klubu vzrástla o 129%, čo je v top 10 najviac a činí 2,5 miliardy dolárov. Napriek pandémii koronavíru stúpla priemerná hodnota prvých 20 klubov v rebríčku v priemere o 30% na 2,28 miliardy. Dôvodom je podľa Forbesu zvýšený záujem investorov. Naproti tomu priemerný obrat týchto klubov poklesol o 9,6% na 441 miliónov dolárov a zisky sa prepadli dokonca o 70% na 23 miliónov dolárov. Čo sa týka tej desiatky, nemám ju tu celú, ale tak očakávam, že 4 by mohol byť Manchester United, 5 možno City, 6 Liverpool, Chelsea. Asi takto nejako by som to očakával. Jako je tam prej top 6 jako celá, takže tam je asi Arsenal furt ještě jako. Asi, no určitě ano. Určitě a Tottenham. A Tottenham, který bude asi na nějakých spodných pěčkách. Jo, počítám, že nevím, 9. Tottenham, 10. Arsenal možná, že budou. Možná Arsenal ještě možná vyšší, proto Tottenhamom. Myslíš? No, lebo v finále Ligy mistrů ještě. Ale áno, ale zase tie finančné ukazovatele, keď boli, ako myslím také tie zisky, tržby a podobne, tak tam bol Tottenham stále za Arsenalom. Už ich dobiehal, ale okay. Stále za Arsenalom. Čiže okay. Myslím, že aj hodnota bude vyčíslená na menej ako na Arsenal Tottenham. Okay, myslím si, že áno. United bude pre mňa štvrtý najhodnotnejší, potom asi City. A možno už aj City pred United, kto vie. No a ten Liverpool, že jo, teďka vyhráli jako ligu, takže tam jako to taky jako možná bude United až šestý jako. Myslíš, že až tak? Pro mě United má stále velkou hodnotu.
No jako zase je pravda, že City nevyhráli furt ligu mistrů, že jo, no. Že tam sice vyhrávají tu jako ligu občas, ale no nevím, no. No, nevím, ale jakože určitě tyhle tři potom... A to je skoro pro mě možná ale také ty značky jako všetkých těch věž výsledků a tak, a značka no, United je prostě v Anglicku stále nejsilnější podle mě. Jo. No to jo, to určitě jo. Torreira už nechce pokračovat v Evropě. Rád by posílil Boku Juniors. Uruguayského záložníka hodně zasáhlo úmrtí jeho matky a rád by byl blíže ke své rodině. Vysněným klubem je argentinská Boca Juniors. Torreira dříve oblékal dres Pescary a Sampdorie a od léta 2018 je zaměstnancem londýnského Arsenálu, který za něho zaplatil 30 milionů euro. Investice se mu nevrátila, jeho Američan se nestal oporou kanonýrů a loni v říjnu si ho na hostování vypůjčilo Atletico Madrid. Moje matka zemřela v 53 letech na nákazu koronavirem. 11 dní bojovala o život, ale v pondělí jsem měl ten nejhorší možný telefonát. Požádal jsem vedení Atletika o svolení k cestě do Uruguaye. Trenér moje důvody chápal a dal mi k dispozici týden. Já požádal ještě o delší čas. V neděli se pravděpodobně vrátím zpět, musím si plnit své povinnosti a život musí jít dál. Atletico se vůči mě zachovalo velice pěkně a to je důležité. Nejedná se o rozhodnutí plynoucí z emocí nebo na základě úmrtí mé matky. Vždycky jsem říkal, že chci hrát za Boku. Když to nejde teď, tak v červnu. Jedním z prvních, kdo mi po smrti mé matky napsal, byl můj agent. V Evropě už hrát nechci, chci hrát za Boku. Nechal se slyšet Torreira. Chci být blíže svému domovu a rodině. Mám smlouvu s Arsenálem, v Atletiku hostuji a chci hrát za Boku. Snad se kluby dohodnou. Po osobní stránce se mi nedaří už 2 roky. Arsenal mě ranil a v Atletiku nehrají tolik, jak bych chtěl. Už jsem se rozhodl. No, takže tak, no jako první řadě asi upřímná soustrost pro Torreiru. V Arsenal se neprosadil, pro mě překvapení, mě se vždycky líbil, já nevím, co se tam stalo, tam musel být nějaký problém, on teďka říkal, Arsenal mě ranil. Nevím, a ten úvod má parádný, ty vole, keď si na to vzpomínám. Právě, mně se hodně líbil, já jsem si právě říkal, že to je skvělá postava pro Arsenal, ale tam se něco asi muselo stát. Tak on se vždycky stěžoval na ten život v Anglicku, hej? To si pamätáš, ale... ako povedal, že chce se vrátit do Serie A, že možno ani tomu nesadlo. Ale určitě aj něco asi v rámci klubu, keď povedal, že Arsenal ma ranil. Právě, nevím, co se tam stalo, nevím, ale pro mě jako překvapení, v Atletiku teďka jako hraje, ale není úplně, tak jako je tam na hostování, že jo, tak je jasný, že tam prostě nebude hrát furt základu. No a jestli se chce vrátit do Boku, no jako zajímavá situace, protože Arsenal ho potřebuje nutně zpeněžit. Oni ho jako nemůžou jen tak zadarmo poslat do Argentíny. A Boka určitě nebude dávat 20 mega nebo 25 mega za něj. To určitě ne. Takže jako tam to bude jako velmi zajímavý, jak se jako dohodnou, protože on ještě tu smlouvu nějak podle mě má. Otázka, že kolko dají ostatné týmy, víš, Torreira má fakt 2 roky, takže nie je úplně optimálné. Kontrakt bude mít podle mě maximálně dvojročný. Do 23. Tam přestupoval v roku 2018. Do 23 má kontrakt. No, tak podpísal 5-ročný, či dvojročný kontrakt, OK, to zase nie je málo, ale to je ten ideální čas asi na odchod, keď si to tak vezmeš. Koľko by stál za Torreiru, vieš, keby nesie Boca Juniors, keby si európsky klub? Za mňa 25 je strašne veľa v tejto dobe za takýchto hráčov. Asi ako je on, tak ako pokud si řekl 25 za Lingarda, tak za ní tak 8. No práve, vieš, a tu podľa mňa Boca dokáže vysoliť. A nikto nepovedal, že Torreiru nemôžu... Ale otázka, ja by ho ani neprodával, ako by Arsenalem s takúhle hodnotu, to by si radšej nechal v tom týmu, než ho tady prodávať za 10. Myslím si, že má miesto so svojou prácou s Loptou v tomto, v Arsenale, pod Artetom. Jako, veľmi otazné. No práve, u mňa ako Torreira, neviem, ty si ho myslím tak viac sledoval, že ty si ho mal celkom rád. Jo, ja som ho fakt jako mega rád. Ale mne nikdy neprišlo, aby Lopta bola jeho kamarát. No to není, to určite není, ale není to tak, že by vôbec neuměl hrát s míčem, jenom to není jeho přednost. No a za mě jako, jako že je dobrý s míčem na noze, ale není to jeho přednost. Jako jeho přednost, já bych ho prostě přirovnal k, jako, tak trochu ke Kantemu, no. Z těchto rejru, no. Samozřejmě není tak dobrý jako Kante, že jo, ale jako typologicky no, jsou si podobný. Dobře, že jsi to takto ujasnil. No, jako typologicky jenom, že si jsou podobný, víš. A ne, za mě jako velmi dobrý fotbalista právě. Bojovnej, běhavej, všechno, jako no. Jenom jako s míčem na tom nejlíp, ale kámo, podle mě jako, nevím, já se ho furt, a to je problém, že on v hlavě, pokud se chce vrátit zpátky do Argentiny, tak ho nepřesvědčí nic. A nikdo ho ani nebude chtít koupit, protože nebude ho kupovat, já nevím, West Ham jako náhradu za Declana,
protože on v hlavě stejně řekne, že chce do boky, že jo? Bude chce no jasné, on když to teda povedal a že chce odjít z Evropy, tak zjavně mu ten život asi tam nevyhoval. Možno to Taliansko je také pro něho nejlepší, protože v tom Taliansku žije veľa Argentínčanov, veľa týchto Urugvajčanov a podobně, tak možno jo. Tam se cítil tak jakože najviac kulturně, jakože v pohodě, ale Anglicko asi bylo velký kulturní šok pro něho, alebo něco také, no. Asi jo, no. Keď prostě bol tam rok a už rozprával, že chce odísť, se vrátí do Talianska a podobně. No jasný, no. No, stejně skončí v Juve. Kreatívni. Vedle Artura. Ne, asi. Ne, vy ho vymění za Artura právě. Aby tam neměl nikoho ideálně. No, no, uvidíme, tak jako snad prostě mu vyhoví a vrátí se jako do boky, no. No, tak... asi ano. Škoda podle mě. Yes, yes. Ale asi to nemusíme ani ta West Brom, ne? Ne. Ne, pojďme to Sona. Tak pojď. Jo. Kdyby byl Son můj syn, nedostal by najíst, řekl Solskjær. Okej. Tyran. Je to tak? Už to neusmívá. No je to tak, ty vole, počkej, vidíš, ho pochválím, dobře, ole, ale on se u toho se nesmál určitě. Solskjæra v nedělním utkání anglické ligy na hřišti Tottenhamu naštvala situace z 33. minuty. Hosté vstřeli úvodní gól, který ale rozhodčí po zhlédnutí opakovaných záběrů neuznal, jelikož McTominay předtím udeřil do obličeje Sona a domácí útočník se poté na zemi svíjel bolestí. Byl to vynikající gól, perfektní akce, skvělá přihrávka, výborný pohyb a koncovka od Edisona. Na neštěstí se rozhodčí, nebo VAR rozhodl, že nehrajeme fotbal. Jsem ohromen a šokován tím, jestli tohle je faul a také tím, že mu trvá 3 minuty, než se zvedne. Pokud by můj syn zůstal na zemi 3 minuty a potřeboval by pomoc od 10 spoluhráčů, nedal bych mu pár dní najíst, protože je to trapné. Son nás nepodvedl, ale rozhodčí ano. K naštvání United pak faulovaný hráč ve 40. minutě otevřel skóre. Na Solskjæru výrok reagoval Mourinho. Sonny má štěstí, že jeho otec je lepší člověk než Ole. Jsem otec a jako otec musíte své děti vždycky nakrmit. Nezáleží na tom, co provedou. Pokud musíte krást, abyste nakrmili své děti, uděláte to. Jsem velmi, velmi zklamaný. Už jsem Ole mu řekl, co si o komentářích myslím. Kámo, já Mourinho stejně miluju, ty vole. Ale prostě král, ty vole. Prej, ty vole. Jo, otec je lepší člověk než Ole. Jako otec své děti musíte vždycky nakrmit. Prostě Mourinho je král, ty vole. Tak jo, jako jeho fotbal není vždycky ideální. Mám k tomu výtky, ale prostě jako komik by byl výborný, ty vole. On je úplnej bůh, ty vole. No, je to tak, svoje děti musíte vždycky nakrmit, no. Ole by byl tyran. Ole by byl takovej... Jak se to říct, takový jakoby nepředvídatelný tyran, on se na vás usmívá, pak vám nedá najíst. Ale viděl jsi ten fal, nebo ty jsi nepozoroval co z víkendu vůbec? Úplně jsem byl vytočený, ty vole. Extrémně, jakože tohle, aby byl jako faul a neuznaný gol, tak jsem byl úplně hotový z toho. Ako já jsem například vůbec nebyl rozčulený, ale že vůbec. Ne? Ne, lebo já jsem povedal si kontakt, tak viděl jsem, že ten gol jakože neuznáme. Já jsem to pozeral s Danom z Manchesteru City. No. Sme to spolu pozerali, sme si to zdierali na Discorde a vravím si, že no, že to nebude gól, že to je jasné. Ako vôbec, ako proste už tak som nastavený, že fakt proste bol tam kontakt, vravím si, OK, to určite neuzná. Ja když som to videl, že som to ale víš, že to bol úplne ako minimálny kontakt. Ale rátal si s tým, že to uzná, keď čiel na Marko? No vážně? Jako reálně jo, protože jsem si říkal, vůbec. Že musí posoudit sílu toho kontaktu, že jo, že to nemůže, že to prostě a on se nám válí, jako. Jako najíst bych mu dal jako správný otec, ale jako, tak by ho sedval. Já jsem právě hněď povedal, no, že to určitě neuzná, že dotkol se ho, on se zválil, sice jsem hněď povedal jako blbec, ale povedzme si Lamela versus Martial, prvý zápas, bylo to úplně to jisté. No, ale takže dostal Martial redku. A vravím si, že no, tak to určitě neuzná. Ako úplně jsem byl s tím, jakože stotožněný s tím, že to neuzná a ani jsem to nevnímal nějako, jakože, že jsem byl nahněvaný, lebo jsem s tím rátal, že to neuzná, no. No, já jsem byl úplně vytočený. Mamka ze mě byla hotová, protože já jsem byl na víkendu u mamky, ne? Ty vás nám píčoval, ty vás. Ale potom přišel Eddie, víš, Eddie Rybička. Jo, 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 jakoby v pohodě, jako jo, pak jo. Já jsem nově musel odejít, já jsem to koukal v obýváku.
právě mamka byla v kuchyni, ne? Já jsem opět nadával, mamka, co je? Říkám, kurva, to je to, já jsem tam nadával. A já říkám, já jdu radši do ložnice, ať to neslyšíš. Tak jsem radši odešel. Tyhle. Jinak jsem hodný kluk. Jo, jinak jsem hodný kluk. Pojď, Ousmaneho. Usman Dembele sa vyjadril k svojej budúcnosti. Francúzsky krídelník poskytol rozhovor pre BN Sport, ktorom dostal otázku týkajúcu sa jeho budúcnosti. Francúz povedal, že má ešte rok zmluvy a rokovania s klubom sa ešte nezačali. Nemám problémy s nezdravým životným štýlom. Zranenia z toho nevyplynuli. Nikto nehrá v Barcelone 4 roky, ak vedie zlú životosprávu. Kedy si som obľúboval kebab, ale jedlo som ich len vtedy, keď som sa vrátil do rodného Evreau. Snad som to vyslovil dobre. Moja budúcnosť, stále mám platnú zmluvu ešte jeden rok. Som šťastný, cítim sa dobre. O predĺžení zmluvy neprebehli ešte žiadne rokovania. Do klubu prišiel nový prezident, ktorého ešte dobre nepoznám, ale s hráčmi vychádza veľmi dobre. Dembele v tejto sezóne 16-krát v základe, 5 gólov, 2 asistencie. Za mňa osobne hráva v základe, respektíve hráva viacej, ako som očakával. Aj tie zranenia sa mu vyhýbajú. Ale zase 5 plus... Fatigám od dlouhodobé, víš? Myslím si to aj ja, že keby tam bol, že inak by nehral. Že inak by nehral. 5 gólov, 2 asistencie, nič moc, ale zas na Dembeleho asi dobre, keď si pozrieme posledné roky. A neviem, ten kebab, ako ja si zase nemyslím, že keď zješ kebab, že by si musel byť vyslovene, že mať zlú životosprávu, no. Ale tak to už taký je môj nemám, názor. Taky nemám problémy s kebabem. Ano, ako absolútne. A myslím si, že Dembele odíde asi. Asi možná áno. Si dneska jeden dám, když o ňom tak mluvíme. Bych si objednal jeden kebab. Celkom dobrý plán. OK, díky za tip. A ostane Dembele podle těma, podle mě neostane. Ne, tak jemu doběhne smlouva, buď odejde letos v létě, jak jsme se bavili, ta výměna za Haalanda by byla úplně snová pro Barcelonu a dávala by smysl i pro Dortmund, ale i kdyby neodešel letos v létě, tak prostě jenom mu vyprší smlouva a pak půjde za free. Čo pre mňa je ten najhorší scénar pre Barcelonu, keďže oni sa musia snažiť speňažiť hráčov v prvom rade a nie ich púšať zadarmo. No. Ale akože, víš, za kolik ho prodajú letos? 20 mega? 30 max? 30 miliónov a už majú na dvaročné platy voľných hráčov zadarmo, vieš. Môže vziť Aguera. Môže vziť Aguera a Depaya. No a príde ešte Depay kámo, tak čo tam Dembele bude robiť na ľavom krídle? No, tak doufám, že Depay tam nic robiť nebude. Čak to bolo naspo tak povedané, vieš. Depay tam bude se střídat s Griezmannem a Coutinhem vlevo. Depay, Griezmann, Coutinho, tři volby. Kámo, ja som úplne zvedavý, že ako sa to tej Barcelone vyvrbí, ako to skončí. Akože seriózne. No a kámo, to môžu zachrániť tým Haalandem. Že fakt, že by to zachránili tým Haalandem teďka, tak to by im... Dobre, ale čo s Griezmannom, čo s Coutinhom? To sú za mňa úplne že top otazníky. Kto no, kúpi Griezmanna, kto kúpi Coutinha? No nikto, kámo. Reálně nikdo, tak Griezmannovi je za chvíli 30 a Coutinho by musel jít podle mě tak na 30% platu, aby ho někdo chtěl. A za kolko by si koupil Coutinha, kámo, po tom zranění, čo má teda, kámo? Já nevím, tak za 15. Bo. Tak asi zdávě jako za Lingarda, ne? No tak, kámo, urážíš Jesseho. Kámo, podle mě ho ještě ten Liverpool vezme naspäť. No jako to by bylo zajímavý, no. To by bylo zajímavé, ale vemou ho podle mě na hostování, ale hostování s obcí. Podle mě jako hostování a tam ta obce může být klidně třeba 40, ale bylo by to hostování. Ale to už vopred vě, že to obci nevyplatí. Kámo. No, to je otázka, no. Ale jakoby takhle, v momentě, kdyby to tam fakt jako drtil úplně, tak těch 40 dají za něj, že jo? Je 40, myslíš? Tak... Ale tak muselo by to fakt jako drtit. Nemohl by mít, já nevím, 5 gólů a 4 asistence. Musel by mít fakt jako dvojciferní čísla. No, to určitě mať nebude. Určite nie. A otázka, že či vôbec môže odísť na hosťovanie s opciou, kámo? Či už nemôže mať dvojročný kontrakt, Coutinho? Vieš, akože budú dávať opciu na 40 miliónov nepovinnú a o tom ho nekúpia a ostane mu ročný kontrakt? To by boli tiež žiadni blbci. 23 kontrakt, kámo. No, nemôže, no. Takže on ako môže ísť na opciu, ale tá opcia musí zodpovedať, musí byť pre mňa povinná. No jasne. No lebo čo tam dajú, že dáme tam 40 miliónov opciu, šance, že ho Liverpool kúpi, nie je 100%, možno ani nie je vôbec no, žiadna. V ten moment je 40 miliónov nesmysl na opci, pretože bude mít rok do konca kontraktu a tam to více jak 20 miliónov nemôže bejt. No hej, ale vieš, myslím to z toho pohľadu, že on má teraz aktuálne dvojročný kontrakt. No ja vieš, ja viem. Čiže mu je lepšie predať teraz. No samozrejme, on by měl ako odejť teda, teďka...
Ale tam problém s tím platem prostě, no. Tam jako varianta, kdyby neprodloužil Arsenal Odegaarda, tak by mohli jít tam, otázka, jak jsou na tom platově, že jo. Ty vole, Coutinho mimo Ligy mistrů. Tak jako kámo, on si nemůže moc vybírat, ten borec za poslední 4 roky nic neukázal. Jako to je pravda, no. To už není prdel, on jako reálně 4 roky jako je mimo. To je pravda, to je taky asi James případ, že James skončil ve Evertoně, no. No úplně, já si taky myslím, že to bude takovej ten Arsenal, Everton a tak, no. Kámo, do Arsenalu by to bylo asi fajn. Jo, do Arsenalu, jo. Teoreticky by mohl jít i do West Hamu, pokud by se jim nepodařilo udržet Lingarda. To taková jako záložní varianta. Že a boli v Lige majstrov, ne? Kámo, Coutinho. Kámo, Coutinho pod West, Coutinho pod Moyesom, tlak. Yes. Tak jako víš co, musíš mít nějakou záložní variantu, když ti nevíde ten ideální hráč, jako že Lingard, tak prostě vemeš prostě bohužel Coutinho, no. Kámo, Coutinho pod Moyesom, si to představ, vo West Hamu, před 5 rokmi dozadu. Velká paráda, no. Tak on vždycky chtěl taky ty Fabregasy, Krose a tak. No. Ty vole, to by bylo hrozný hukot. Kámo, to jsem teďka četl, že Mourinho, ty vole, možná bude chtít Fellainiho, ty vole. Ne, fakt to jsem reálně, jakože jenom mi to vyskočilo jenom na Eurofotbal. Já jsem tiež čítal, že má odjít z té Číny. No jemu končí smlouva teďka v prosinci, že jo? Což je za půl roku teda. Ty vole, OK. Kámo, 33 rokov už, Fela. No jo, ale... Proč by ho chcel, kámo, akože, mě to by fanoušikov, to ten jemu asi už drblo. No to jo, no. No tak co, kontrakt na rok a půl, proč ne? Jako nerob si srandy, ty vole. Kámo, já bych chtěl Felu zpátky Firminy. Jako hlavně ne v United. To ne, to za žádnou cenu ne, prosím. Ale mega rád bych ho viděl zpátky v Premier League. Prostě tak já, nevím, i Bale jsem chtěl vidět zpátky v Premier League. Ale hlavně jako ne v United, ale chtěl jsem vidět zpátky prostě, víš co. Kámo, to byl Bale, nejlepší fotbalista v tom čase, kdy odcházel z Premier League. Já vím, ale tak Fela je zase střelec, ale to je prostě ten. Kámo, ale v prvom zápase sezóny dal hat-trick jinak. Kdo? Fela. Ty krávo. Ale potom už moc nič, no. V aktuálnom roku 2000... Počkej, kedy začína tam sezóna? Tam asi nezačala sezóna ešte. Ne, oni to mají tak nejak zvláštne udelaný, no. A či ešte kvôli korone nie je stopnutá práve? No, neviem. Lebo tam je rok 2020 a mal tam 18-23 zápasov a 8 gólov. No, to asi v pohode, ako no. Ale je tam defenzívneho záložníka, alebo stredného. Ty vole, fela. No, dúfame, sa to nestane každopádne. Nechtiel by som v Tottenhamu? No, akože, Tottenham je mi taký, že celkom sympatický klub, majú tam Sonnyho, majú tam Kanea, celkovo neberiem ich ako nejakých veľkých rivalov, prajem im a proste vidieť tam Fellainiho, tak by mi bolo ľúto všetkých fanúšikov. Kámo, ja bych ho tam chtiel, posledných 20 minút by tam chodil, víš co, z lávky, na centre, ako. Áno, a Tottenham z čas Pochettina by bol úplne zabudnutý, už by to bolo Mourinhovský Tottenham a príde tam ďalší manažer, príde tam, neviem kto, neviem, Sarri a bude tam hrať s Fellainim. Kámo, vidieť Sarriho, teda Fellainiho pod Sarrim, tak to by bol životný sen môj, ty vole. No, a tak toto bude, vieš, a proste porazí ma, vieš. Ako snáď to Levy nedovolí, nikdy. Kurva, aj no, to by bola veľká paráda, no. No, strašná paráda. Ten prý oprej, ale chci Fellainiho inak končiť. Ale vy na neho bude pozerať jebe, akože ty si normálny. Však sme prodali Eriksena, on, jo? Chci niekoho pořádne bojovnýho. Kto nebude brečet a padat jak Sony. Sisoko už na to nemá, už tiež je taký, no, už moc nebojuje, nedáva tam tie lakte ani nič, tak to je Fellainiho. Miesto Aliho. Yes, to bola náhrada. No dúfame, každopádne fanúšikovia Spurs, že k vám Fellaini nepríde. Aspoň ja teda. Jako... Ale zase Fellaini do West Hamu, spojenie s Moyesom. No a kde by hral, kámo, ale? No miesto Lingarda. No tak ty si blázen, to je, kdyby si chtěl prostě, já nevím, posadit toho Ronalda a tam Moratu. Kámo, ale vieš, že oni hrajú 3-5-2 primárne, keď je fit Masuaku. No.
Souček Rice, Fellaini před nimi a Lingard s Antoniom vpredu. Souček Rice a Fellaini před nimi. No to už radši, ať je Fellaini v útoku a Lingard za ním. A Antonia nemůžeš posadit. Cože? Antonia neposadí. Kámo, ale ta sila na štandard. Antonio Fellaini v útoku. A Lingard? Lingard za nima. Jo, áno, a uvidíš Fellaini, ako proste bude Antonio pravý útočník a Fellaini bude ľavý útočník, vieš, do krídel bude vystraľovať. A bude centrovať na Antonia. No? Nie, Fellaini na desiatku, Souček za ním a Lingard na hrote. OK, no dobre, no. Tak přemluvil jsi mě, dáme to takhle. A Vlado Coufal bude centrovat, ty vole, a 16, ty vole, Fellaini, Souček z druhé vlny, vieš, Lingard na odrazenou loptu. A ještě Antonio. Kámo, kdyby ti tam naskakoval Antonio, Souček a Fellaini na centry, tak bys nevěděl, co máš dělat. Kámo, to byla hrozná zbraň. To jo. Ako, vieš, Fellaini ti dá pro mě 5-6 gólů za sezónu, Souček možno aj 10. A máš 16 gólov středních záložníků, vieš. To jo, no. Od Fellainiho nesmíš mu dávat moc míč, no. Nedával by si mu, veď chytí míč Lingard a beží. Lingard se to postará, udělá tam 4, pak to nacentruje. A to podle mě je dost reálný scénář. Fellaini vůbec jdeme. Ne, kámo. Kámo, určitě je to reálný scénář. Ne, já ho tam nechci, já ho chci v Premier League, ale ne, veze mu fakt přeju teďka, jak je tam Lingard. Kámo, Nobel jim bude končit, respektive to je ich prvá náhrada za Součka Fellaini, za Součka, vidíš, a Fellaini, za Součka Rice'a a nemají tam nikoho. Kámo, pro mě Fellaini půjde do toho West Hamu. Si píčo, tak to mi ani neříkej, kámo. Uvidíš, to spojení moje s Fellaini je pro mě velmi silné, veď dlho hrávali spolu. No jo, ale ty vole, to ne. Vezmu ho, uvidíš, vezmu ho. Chci se vsadit, že tam neskončí. A když ho vezme to trenem náhodou? Tak to prohrál, to není West Ham. No, tak to je pro mě velký list, ty vole, do takéto situace. No, jeden klub zo všetkých na světě, víš. Nebudem se stát, jakože nebudem dávat stávku, ale pro mě Fellaini skončí vo West Hamu. Tak ty vole. Uvidíte. OK, no. Uvidíte. Ale jo, to by bylo jako OK, no. No dobře, tak jo, máme dneska všechno klučeno. Tak jo, tak díky, že jste to doposlouchali až sem, i naše pokeci o Fellainim. A Fellaini zpět do West Hamu. Si pičo, Fellaini do Tottenhamu. Náhrada za Kejna. A vidíme se zase příště. Čus. Ahoj.